cítím se dobře, ale trochu se bojím. Tak protože je to manuál a s tím si úplně nerozumím. Na motokárách tak maximálně, takhle na okruhu ještě nikdy. No, na vítězství si úplně nevěřím, ale budu rád, když dojedu. Tak mám z toho dobrý pocit, dobře jsem běhal a dobře jsem dojel, takže mám z toho dobrý pocit. Myslím si, že lepší už to snad být nemohlo.